Dobrý den, všichni vás srdečně vítám na našem webináři, ve kterém se dnes zaměříme na správu privilegovaných účtů v režii technologie Volix. Jmenuji se Kateřina Kubková a budu dnešní webinář moderovat. Dále jsou tu se mnou kolegové Lukáš Babčický, vendor manažer Volixu v naší společnosti, a kolega Radim Kubka, technický specialista, který vás provede technickou ukázkou v druhé části webináře. Celý webinář je nahráván, následně bude k dispozici jeho záznam. Ten naleznete na našich stránkách v sekci věnované webinářům. V průběhu webináře klidně pokládejte dotazy do sekce Q&A nebo chatu, rádi vám je na konci zodpovíme. A teď, jak už slibovala pozvánka, si pojďme představit, v čem všem nám Volix ulehčí práci. Lukáši, máš slovo. Tak, dobrý den, vážení Káťo, děkuji za úvod. Tak pojďme se podívat na to, jak se postarat nejenom o správu privilegovaných přístupů snadně a elegantně, ale hlavně jak to udělat bez kompromisů z pohledu technických možností dané technologie. Budeme se tady bavit o sadě nástrojů Volix Bastion a dalších doplňkových technologiích. Nejprve se však podíváme na nějaké základní motivace k pořízení technologie typu Privileged Access Management, best practices a procesy, frameworky, které by nás mohly provést optimálním nasazením a nejlepším možným využitím daných technologií. Následně se zaměříme na to, jak nám s tím dokáže pomoci právě Volix, a poté přejdeme k samotným produktovým novinkám a živé ukázce. Tak, jeden z podnětů k řešení nástrojů pro správu privilegovaných přístupů, který v našem okolí v poslední době rezonuje nejvíce, je potřeba vyhovět různým standardům, interním směrnicím, pravidlům, zákonu o kybernetické bezpečnosti, ISU. A ve své podstatě všechny tyto prvky se shodují na tom, že správa privilegovaných přístupů je naprosto kritická, primárně z toho důvodu, že sami o sobě privilegované účty mají ohromnou škálu oprávnění a jejich nekorektní využití nebo v horším případě zneužití může mít naprosto zdrcující dopad na společnost, její chod, funkčnost celé platformy, po případě soukromí. Další z důvodů jsou administrátorská hesla. Já se omlouvám, bude nás doprovázet nějaká moje viróza, takže... Tak, administrátorská hesla. Ve své podstatě prosazení nějakých korektních metodik pro správu hesel je jedna z tématik, kterým se Privileged Access Management věnuje. Už nadále není možné ta hesla sdílet v nějakých šerovaných dokumentech, Excelech, nedej bože někde navolno zapsané. Zároveň koncovým zákazníkům, uživatelům bývají velice často trnem v oku sdílené účty, jako jsou admin a root. A v ten moment, co bychom se bavili o incidentu, který je způsobený právě nějakou aktivitou prováděnou pod těmito obecními účty, je velice těžké zjistit, kdo má daný incident na svědomí, a jak k němu došlo, a samo o sobě vyčítání informací o tom, jak k danému incidentu došlo z nativních logů, není úplně optimální cesta. Všechna tato témata můžeme ještě znásobit, jestli do rovnice přidáme externí poskytovatele služeb. V tento moment se zákazníci velice často starají o to, aby jim PAM umožnil kontrolovat, kam až se jejich přihlašovací údaje dostanou, co ty externí společnosti přesně dělají, jak dlouho jim to trvá, a zkrátka, jak nad tím držet kontrolu. Jestli se chceme adresovat všechna tato témata, můžeme se opřít o nějaké best practices. V kontextu Privileged Access Managementu připadá v úvahu Zero Trust, což je bezpečnostní strategie, která je zaměřená na odebrání jakékoliv důvěry. Dosavadní postup, kdy jsme důvěřovali tomu, co máme ověřené, přihlášené uvnitř perimetru, hážeme za hlavu a důvěru nevkládáme uživatelům, zařízením, souborům, aplikacím, a v rámci této nedůvěry prověřujeme intenzivně. Prosazujeme vícefaktorovou autentizaci, prosazujeme potřebu identifikovat uživatele, který využívá sdílený účet. Potřebujeme kontrolovat soubory, třeba kontrolovat role a oprávnění k jednotlivým aktivitám a přístupu. Na to se nám potom pojí právě
možnosti dočasného přístupu, just-in-time access. Můžeme být nedůvěřiví vůči tomu, jestli doopravdy je potřeba ten přístup umožňovat 24/7, nebo jestli je třeba se bavit v nějakých, dejme tomu, pracovních hodinách, po případě, jestli se bavíme o systému, kam by se mělo přistupovat. Jen když je k tomu pádný důvod, je to podložené třeba nějakým ticketem, po případě konkrétním servisním zásahem. Když už se dostaneme na úroveň toho spravovaného systému, můžeme se bavit o celkové sadě privilegií. V rámci prosazování principu nejnižších privilegií můžeme s využitím technologií pro privilege access management osekat ta oprávnění pouze na nejnižší možnou míru, která je nutná pro výkon té práce. V ten moment, co by byla třeba jakákoliv další oprávnění, je možné je eskalovat v rámci nějaké opět žádosti. Pojďme se kouknout na to, co je vlastně společnost Volix zač, co má za sebou a jak nám jejich technologie dokáží s tímto pomoci. Volix je společnost francouzská, je to jeden z mála evropských výrobců technologií typu Privileged Access Management a za dobu své působnosti téměř dvou dekád se dostal na neochvějnou pozici evropského lídra v oblasti Privileged Access Managementu. Tuhle tu pozici lídra tak nám v podstatě přiklepli reporty Kappinger Cole z let 2018, 2019 i 2021. A když se podíváme na reporty Gartner, kde jsme mimochodem Volix jediný výrobce evropský, tak tady vidíme meziroční skoky poměrně výrazné. Ta technologie zkrátka zraje. Volix akvizoval třetí strany, které umožnili rozšíření možností jejich nástrojů. Nicméně všechny tyhle ty komponenty jsou stále samostatně funkční. Vy si můžete reálně vybrat, které z těch komponent potřebujete pro pokrytí vašich specifických potřeb. Můžete ten nástroj nasazovat postupně. Celé je to poměrně výrazně stavěné s důrazem na uživatelskou přívětivost, na snadné nasazení a na nízké provozní nároky. Což, když si přeložíme opět k té matici potřeb, proč Privileged Access Management vůbec pořídit, proč se o něj starat, ta jednoduchost a nenáročnost na provoz, ať už finanční nebo personální, dělá z Volixu perfektní záležitost pro v podstatě dosažení souladu s jednotlivými normami. Z pohledu těch dalších oblastí, Volix samozřejmě kromě řízení přístupů dokáže zpracovávat kompletně celý životní cyklus přihlašovacích údajů. Ta hesla na základě definovaných oprávnění automaticky přiděluje jednotlivým uživatelům a veškeré aktivity zaznamenává, čímž nám řeší v podstatě kolonku řešení incidentů, v rámci kterých nám dokáže kteroukoliv relaci přisoudit konkrétnímu danému uživateli tohoto řešení. Z pohledu Zero Trust principů Just-in-Time Accessu můžeme například těm externím poskytovatelům služeb vytyčit, aby měli oprávnění na vykonávání pouze toho, k čemu přistupují. Tak, já jsem zmínil, že to řešení je modulární. Základním modulem tohoto řešení je na rozdíl od drtivé většiny konkurence, která je stavěná okolo nějakého password managementu, řekněme sofistikované klíčenky a mechanismu pro řízení životního cyklu SL. Volix je stavěn okolo session managementu. Session manager je komponenta, která funguje jako jednotný vstupní bod pro toho administrátora. V rámci toho jednotného vstupného bodu je možné vynutit silnou autentizaci. Dále probíhá kompletní nahrávání veškerých přístupů ke cílovým strojům, serverům, aplikacím, ke kterým byla danému administrátorovi udělena práva. Session Manager je právě tou komponentou, která se nám postará o just-in-time access, umožní nám tedy v podstatě vydefinovat, kdy může k daným spojením dojít, kdo může ta spojení nějakým způsobem schválit, jestliže nejsou schválené implicitně. Kolik schvalování je pro dané přístupy potřeba. Nicméně toto je volitelná záležitost. Stejně tak je volitelně možné, samozřejmě doporučené, všechny relace, které skrze Session Manager prochází, zaznamenávat a nahrávat. Volix je koncepčně proxy-based řešení.
Nicméně je tady jedno takové, řekněme, technické ESO v rukávu. Konkrétně se jedná o dočasného agenta. Tento dočasný agent v podstatě rozšiřuje schopnosti sledování aktivit toho proxy-based řešení tím, že v rámci každé iniciované RDPové relace na úrovni koncového bodu injektuje malou binárku, která běží v uživatelském prostoru a monitoruje přímo na úrovni toho koncového bodu, co se tam děje. Tím pádem se dostáváme daleko za hranice nějakého rozeznávání prostřednictvím OCR a máme doopravdy hloubkový vhled do té relace. Session manager jako takový má v sobě integrovanou, řekněme, statickou klíčenku, do které je možné v podstatě vložit hesla k těm spravovaným systémům, spravovaným účtům. S touto klíčenkou, s password vaultem, dále pracuje komponenta password manager. Password manager hesla v této klíčence, řekněme, oživí. V rámci definovaných politik můžeme nastavit, jak často se ta hesla mají obměňovat, jak mají být komplexní. Dokážeme ta hesla v podstatě předávat uživatelům pro, řekněme, přístupy napřímo v rámci check-in, check-out procesu. A zároveň je zde poměrně robustní mechanismus breaking glass pro případ nějakého selhání tohoto systému, respektive ta hesla, která vám sám o sobě password manager mění, vždy odlévá zabezpečeně bokem tak, abyste o ně za žádných okolností nepřišli. Tak, to je v podstatě jádro toho řešení Bastion. Dále zde máme doplňkový modul Access Manager. Access Manager je v podstatě webový interface pro přístup k těm spravovaným modulům a zároveň pro audit. A v rámci auditu dokážeme skrze Access Manager centrálně prohledávat v podstatě kompletně veškeré relace napříč několika bastiony. A v ten moment, co bychom se bavili o několika bastionech, což je celek session manager, password manager, dejme tomu třeba na více do pobočkách Praha, Brno, Hradec Králové, access manager umožní těm administrátorům centralizaci přístupu na všechny tři tyto instance zároveň. Když jsme u webového rozhraní, tak se pomalučku dostáváme k těm akvizovaným technologiím. Volix přibližně před 2 lety akvizoval společnost Trustelem, která vyvíjí Identity as a Service produkt. Je to v podstatě jednotná vstupní brána již nejen pro administrátory, ale pro klidně všechny běžné uživatele. Je to vstupní brána k webovým aplikacím, které podporují SAML nebo OAuth. A když bych to měl popsat vyloženě polopaticky, umí to dělat to samé, co registrovat se, respektive přihlásit se skrze Google. V podstatě bavíme se tady o tom, že budeme mít jednotnou autentizační platformu, která nás spustí k veškerým dalším aplikacím, aniž bychom potřebovali individuální hesla. V ten moment, co se zbavíme individuálních hesel, má to pro nás hned několik výhod. Z pohledu uživatelů je to samozřejmě příjemná záležitost, že když by se chovali vzorně a měli na každou aplikaci jiné heslo, že se zbaví této zátěže. Spíše to dochází ovšem k té bezpečnostní stránce, kdy ta hesla, která typicky mývají uživatelé, velice podobná napříč všemi aplikacemi, zkrátka odstraníme a nahradíme mechanismem, který je možné obohatit třeba o kontextuálně vynucený vícefaktor. Z pohledu administrátorů se potom můžeme bavit o celé řadě výhod, ať už provisioning těch přístupů, odebrání všech přístupů ex zaměstnanci a do důsledku věci i snížení zátěže v rámci nějakého obnovování hesel, odemykání účtů a tak dále. Tak, u těch technologií, které vychází z něčeho, co Volix akvizoval, ještě na chvíli zůstaneme a podíváme se na poslední modul. Je to technologie Volix Best Safe. Zde se vrátíme k principu nejnižších privilegií a Best Safe je technologie, která nám tento princip umožní prosadit bez jakýchkoliv výrazných dopadů na produktivitu. Tenhle ten mechanismus je možné využít ať už v kontextu kaskády toho privileged access managementu, například tak, že se nám uživatel externí správce připojí na server, který spravuje Best Safe, se stará o to, že má administrátorská oprávnění pouze na práci s tou aplikací, o kterou se stará. Na její aktualizace, na její správu, nic dalšího.
Stejně tak můžeme BestSafe použít i na běžných pracovních stanicích pro běžné uživatele a tohleto to je poměrně zajímavá záležitost, kterou se já osobně setkám čím dál tím častěji. Kvantum společností, se kterými jsem se potýkal, má, dejme tomu třeba nějaké starší legacy aplikace, SAP, dejme tomu autoservis s různými většími diagnostikami, které zkrátka pro svůj provoz vyžadují administrátorská oprávnění. Nicméně plošně přidělit administrátorská oprávnění běžným uživatelům je z bezpečnostního pohledu noční můra. BestSafe se stará o to, že odstraníme status administrátora a kontext administrátora, respektive administrátorská oprávnění, přidělíme jenom těm specifickým procesům, takže diagnostika, legacy aplikace, SAP a tak dále. Z pohledu osekání privilegií, odstranění administrátorských privilegií, to dále vede ke snížení nějakého útočného povrchu mezi dalšími doplňkovými funkcionalitami, které BestSafe umožňuje, je například kompletní blokace kryptoapy, která zasadí poměrně zničující ránu ransomwareu. Z pohledu modulu je to všechno. Než se s vámi rozloučím a předám slovo kolegovi Radimu Kupkovi k živé ukázce, rád bych Volix vyloženě v krátkosti shrnul. Jedná se o mimořádně snadno nasaditelný nástroj s nízkými provozními nároky, který z ní dělá úplně ideální metodu pro řízení přístupů v podstatě v libovolné společnosti na našem trhu. Dalo by se říct, že ta škálovatelnost umožňuje nasazení od jednotek administrátorů, jednotek serverů až po tisíce serverů, stovky administrátorů. Ta škálovatelnost je tedy v kontextu českého trhu naprosto ideální. Díky té dočasné sondě, která se nám injektuje na monitorované systémy, máme velice hlubokový náhled do toho, co se v rámci těch relací dělo. To nám pomáhá s další investigací a vyhodnocováním. A zároveň ta řešení od Volixu přesahují i za úroveň těch administrátorů. Můžeme se bavit o velice elegantní metodě řízení přístupu k webovým aplikacím kompletně pro všechny, po případě prosazení principu nejnižších privilegií velice stravitelnou snadnou metodou. Ale to už nebudu předbíhat, předávám slovo kolegovi. Vidíme. Je to tvoje. Díky, Lukáši, za slovo. Já našeruji screen z mé strany a přejdeme na tu samou samotnou živou ukázku v rámci našeho kompetenčního centra, kdy si nejprve projdeme samotnou architekturu té živé ukázky. Já budu vystupovat jako tady ten uživatel úplně nalevo a budu simulovat externího správce, který vlastně přes Volix technologii bude přistupovat do té kritické infrastruktury koncového zákazníka a budu tam provádět nějaký administrátorský úkon, kdy z pohledu těch komponent se nejprve přihlásíme na ten takzvaný IDAS, což je vlastně ta cloudová instance, která mi dělá ten jednotný vstupní bod a pomocí SAMLu potom přejdeme směrem k tomu Access Manageru, který dělá ten webový interface pro ty samotný RDIPkový a SSHčkový relace. A přes ten bastion se potom dostaneme na ty cílové systémy. Ukážeme si RDIPkovou a SSHčkovou relaci, kdy vyzvedneme aktuální heslo privilegovaného účtu vlastně tady z tohoto voltu a přihlásíme se jako privilegovaný účet přímo na ten cílový systém. A v druhé části té živé ukázky potom vám ještě ukážu přímo konfiguraci a fungování toho samotného PEDM agenta. Takže to jenom, aby jsme teďka zacílili vlastně tu živou ukázku, co vlastně budeme vidět, jakým způsobem bude to jednotlivý a workflow z pohledu toho samotného přístupu. A teď už tady k té samotné živé ukázce, kdy to, co nyní vidíte, tak na pravé straně máme standardně webový prohlížeč a přistupuji do té cloudové služby toho IDASu a z pohledu těch uživatelů mám udělanou synchronizaci pomocí on-prem ADčka, kdy vlastně synchronizuju ty uživatele z toho Active Directory směrem do toho cloudu
Takže budu mít první formu autentizace na úrovni uživatelského jména a hesla do domény. A tady na té levé straně vidíte Androidí telefon, kde budu potvrzovat dvoufaktorovou autentizaci. Takže vlastně celý ten uživatelský workspace proběhne na úrovni toho jednotného webového prohlížeče. Takže jak už jsem zmínil, nejprve první faktor autentizace, uživatelský jméno, heslo z domény. Teďka na tom Androidím telefonu vidíte vlastně tu autorizační notifikaci, zda chci schválit, případně zamítnout ten autentizační požadavek. A pokud já ho vlastně jakoby potvrdím, tak udělám tu silnou autentizaci směrem k tomu IDASovému portálu. Takže kliknu Authorize a jakmile potvrdím, tak se vlastně dostanu do toho samotného dashboardu a toho IDASu. Takže to si představte tím způsobem, že vlastně administrátor pro každého toho uživatele nebo skupinu uživatelů řekne, do kterých těch firemních aplikací tento uživatel má přístup. A teďka každou tu aplikaci vidíte jako tu jednotlivou dlaždici. A my v rámci té dnešní živé ukázky přejdeme přes tu dlaždici Volix Access Manager přímo na ten uživatelský portál toho samotného Access Manageru. Kdy vlastně teďka na pozadí probíhá ta transparentní samoautentizace, takže už vlastně nezadávám žádný další přihlašovací údaje na straně toho Access Manageru. Takže ta přidaná hodnota a té IDAS technologie je v tom, že mám vlastně jednu vstupní bránu, mám definovanou politiku, jaký uživatel nebo skupina uživatelů má přístup na konkrétní aplikace a potom do těch schválených aplikací už odcházím plně transparentně. Už nezadávám znova nějaký přihlašovací údaje, takže z pohledu toho uživatelského komfortu je to velice pěkný řešení, že se jednou autentizuju silně a potom dál už transparentně odcházím do těch jednotlivých aplikací. To, co nyní vidíte, tak je ten webový interface toho samotného Access Manageru, který vlastně dělá to, že dokáže konsolidovat veškeré ty přístupy, které mám, ať už přes jeden nebo více těch bastionů. Takže on vlastně komunikuje, ten Access Manager, přes API s těma jednotlivýma bastionama a ptá se, přihlásil se tady uživatel Radim, máš pro něj nějakou autorizační politiku a takhle se zeptá všech těch registrovaných bastionů a vlastně vykreslí tu přístupovou politiku tady do tohoto jednotného webového interfejsu. Kdy tady na té levé straně tu stromečkovou strukturu už si potom každý ten uživatel může po vlastní ose pojmenovat, vytvořit si případně další ty adresáře a dát si tam ty jednotlivé asety, ke kterým má ten konkrétní uživatel přístup. Takže když přejdeme do té záložky KCčkový servery, tak teďka tady vlastně vidíte několik těch autorizačních politik, kdy my si tady ukážeme ten nejčastější use case a to je vlastně ten první přístup na ten resource KCDB01, kdy vlastně tady v tom sloupci account vidíte, že vyzvedneme z Trezoru privilegovaný účet Adam Kupka. Jo? Takže Bastion s tou licencí Session Manageru a Password Manageru dělá vlastně rotaci hesla pro tady tento privilegovaný účet, takže já k němu teďka ani to aktuální heslo neznám a správce Bastionu mě přidělil, že já jako standardní uživatel Radim můžu vyzvednout z Trezoru tento privilegovaný účet a pomocí RDPkového protokolu se přihlásit na tento konkrétní asset. Takže to vlastně říká tady tento první řádek, takže to bude první use case, který si ukážeme a následně si ukážeme zase ten druhý nejčastější use case, což je přístup na to KCPC02, kdy tady máme nějaký lokální účet na tom Linuxu, který opět spravuje ten password manager. Já k němu zase neznám to aktuální heslo, takže vyzvednu z Trezoru tady tento privilegovaný účet a SSHčkem
se přihlásím tady na tento konkrétní asset. Takže co řádek? To je každá vlastně jakoby ta autorizační politika, kam jsem tomu standardnímu uživateli přidělil ten přístup a jaká forma autentizace proběhne směrem k tomu cílovému asetu. Takže já, když kliknu teďka na tu ikonku, že chci na ten RDIPkový asset, tak vidíte, že v tom browseru se otevřelo nový okno, v kterým vlastně probíhá inicializace té samotné RDIPkový relace. Tady vidíte technické opatření, to, abych informoval toho externího uživatele o tom, že jakákoliv jeho aktivita je zaznamenávána a vyhodnocována. Takže já musím nejprve přes to tlačítko OK potvrdit, že s tím souhlasím a na základě toho jsem se vlastně přihlásil na ten cílový asset. Takže teďka v tom browseru vlastně jste viděli přímo tu RDIPkovou relaci. Já ještě vedle teďka otevřu i tu SSHčkovou, takže vidíte, jsem tam klikl na to, na tu první ikonu, řeknu OK, chci klasickou SSHčkovou konzoli, takže vybírám tu první volbu a vidíte, že se v browseru otevřel další záložka, v rámci které se iniciuje to samotný SSHčkový spojení. A když se tady vlastně podíváte, tak tady vidíte, že si vyzvednu ten účet a když se podíváte tady potom dole, tak vidíte, že jsem tam přihlášený jako ten uživatel Customer, aniž bych zadával jakýkoliv heslo. Jo, vyzvedlo se z Trezoru a přihlásilo mě to na ten samotný cílový asset. A už pracuju standardně na tom cílovým stroji. Takže to je z pohledu té SSHčkové relace. Vrátíme se zpátky ještě na to RDIPko. A jak Lukáš hovořil o té dočasné sondě, tak já vám to jenom ukážu, jak to potom vypadá z pohledu té samotné relace. Tak tady teďka vlastně vidíte proces RDP Session Proof, kdy vlastně to Lukáš popisoval jako to hybridní řešení. A to z toho důvodu, že vlastně Volix není ani čistě proxy-based řešení, ani čistě agent-based řešení. On stojí vlastně jakoby na tom pomezí mezi těma proxy-based a agent-based řešeníma a Volix se nakonec vydal tou cestou, že primárně to je RDIPková SSHčková proxy a při inicializaci té RDIPkové sessiony on udělá to, že si namapuje disk, nahraje mu tam toho dočasného agenta, vzdáleně ho spustí a on mu k té samotné relaci sbírá velice pěkný metadata. Jo? Takže vstup z klávesnice, aktivní okna, zmáčknutý tlačítko a teda. Takže sbírá vlastně metadata o chování toho uživatele. A já vám teďka ještě ukážu jednu věc, že teďka jsem tam jako privilegovaný účet, takže vlastně jako ten proces můžu zabít, protože vlastně jako žije a pod tím uživatelem, který se tam vlastně přihlásil, ale jako jsem privilegovaný účet, tak můžu vlastně zabít ten samotný proces. Jelikož tam není nainstalovaný jako driver, tak on nemá nějaký samotný self-defense mechanismy a na úrovni toho bastionu je to ošetřeno tím způsobem, že já validuju takzvaný keep alive, kdy říkám, pokud se mi ten session pro ponavázání relace neozve za nějakou definovanou dobu, tak tu relaci násilně ukončí. Jo? Takže teďka běží ten timer, nechodí takzvaný ty keep alive message, s tím, že ten session pro mimo těch metadat ještě dokáže dělat i věci typu uživatel nesmí spustit rekedit, nesmí spustit MMC exe, nemůže otevřít RDIPkovou sessionu do tohoto konkrétního subnetu, aby nedělal nějaký next hop RDIPko a tak dále. Takže pokud ten admin vlastně jakoby zabije ten proces a teďka by chtěl dělat nějakou tu závadnou aktivitu, že teda pustí ten rekedit, jelikož ten proces neběží, tak vlastně ten samotný rekedit vlastně jako spustí, začne dělat nějakou tu aktivitu a jakmile doběhne ten timer, to máme si nějakých 60 vteřin, tak vlastně to skončí tady tím násilným ukončení a ty
R-dýpkový relace. Takže i když to ten privilegovaný účet vlastně zabije z toho systému, tak to není tak, že už to potom pokračuje bez těch kontrol, ale prostě dojde k tomu násilnému ukončení, který vlastně a teďka vidíte a na úrovni a té samotné relace. Já se ještě vrátím do GUI toho Access Manageru a přejdeme ještě do části Passwords, kdy já vlastně můžu udělat i to, že správce toho bastionu mi nastavil v autorizační politice, že můžu pro konkrétní account si vyzvednout to aktuální heslo, tady vlastně v tom webovém interfejsu. Takže viděli jste, že jsme teďka přešli směrem do té sekce Passwords. Zase to mám rozčleněný v rámci té stromečkové struktury. V tom KC server si můžu zobrazit a aktuální heslo toho účtu customer na tom resursu KCPC02, kliknu na ten zámeček, on teďka vyzvedává z toho trezoru to aktuální heslo a vlastně teďka tady u té ikony toho oka můžu říct, OK, chci to zobrazit na 30 sekund, anebo tady nalevo si můžu to aktuální heslo vzít do clipboardu a potom je použít v nějaký ty SSHčkový nebo RDPkový relaci. Takže to je za mě z té první části té živé ukázky vše. Prošli jsme si, když se zpátky vrátím na tu topologii, tak jsme vlastně viděli, že jsem jako standardní uživatel přistoupil do toho cloudu, proběhla dvoufaktorová autentizace, tam jsem měl vypublikovanou aplikaci pomocí SAMLu ten Access Manager. Access Manager pomocí API byl provázaný k tomu bastionu, ten vlastně vrátil ty autorizační politiky, takže všechny RDPkový a SSHčkový relace byly vykreslené tady v tomto webovém interfejsu a dál jsme přes ten bastion odešli RDPkem a SSHčkem do té kritické infrastruktury na ty cílové systémy. S tím, že jsme využili privilegované účty, které byly na úrovni toho samotného trezoru a password manager řešil jejich životní cyklus. Takže po každém použití toho privilegovaného účtu došlo k jeho následné změně a na závěr jsme si v tom Access Manageru ještě ukázali a zobrazení toho aktuálního hesla, kdy jsem zase měl politikou definováno, že pro ten jeden account si můžu vyzvednout přímo v tom GUI to aktuální heslo, takže jsme vlastně viděli i to samotné vyzvednutí. Takže to je ta první část té živé ukázky. A teď se přesuneme do té druhé části, kdy si ukážeme toho PEDM agenta, který tak, jak Lukáš zmínil už na začátku, tak vlastně jeho primárním cílem je to, že já i ten privilegovaný účet můžu postavit tak, že to bude v uvozovkách standardní uživatel a politikou mu řeknu, jaké aktivity může dělat jako administrátor. To je zjednodušeně řečeno, co vlastně ten PEDM agent konkrétně dělá. S tím, že je to cíleno na Windowsový a podporovaný Linuxový platformy, takže je to softwarový agent, který je přímo nainstalován na těch koncových systémech. A nyní se podíváme na to, jakým způsobem se s tím PEDM pracuje. To, co nyní vidíte, tak máme dvě RDPkové relace. Já v rámci toho, aby to bylo lépe vidět, tak následně potom budu používat lupu, aby jsme jako ten text viděli lépe. Tak tady vlastně ten DC1, CGICT-Local, je jeden z doménových kontrolerů v rámci kompetenčního centra a na něm je vlastně nahrána ta management konzole, kdy vlastně celá ta instalace toho PEDM z pohledu toho managementu je jenom rozšíření ADčkového schéma o ty jeho kontejnery, kde on si vlastně drží tu politiku. A ta samotná management konzole, když se na to podíváte, kdo pracuje s MMCčkem, tak vidíte, že to je čistě snap-in do klasického MMCčka. Jo? Takže mám tu standardní ADčkovou strukturu, kdy teďka procházím ty jednotlivé stroje a teďka vidím, že tady na stroji McAfee 1 mám voinstalovaný ten best save
a můžu vlastně z té konzole teďka začít definovat ty pravidla. A to, co tady nyní vidíte, tak vlastně říkám, který ty konkrétní aktivity ten konkrétní uživatel může dělat jako administrátor. Takže vlastně tady na té pravé straně vidíte, kdo na tom McAfee 1 může co dělat jako ten administrátor. To je tady nalevo teďka vidět. Jo? Takže říkám, že uživatel customer na zařízení McAfee 1 může spustit Notepad jako administrátor. Takže to je ta jedna politika, takže co řádek, to politika. A ten první řádek je, že tímto způsobem je vydefinováno to, že ten uživatel si na tom konkrétním stroji může měnit datum a čas. Jo? Takže aby to nebylo čistě vlastně jenom o tom procesu, ale že můžu takhle vlastně jako zadefinovat i tu konkrétní aktivitu, kdy přes to randel 32 exe potom volám to cplko dateandtime.cpl. Jo? Takže mám takhle jednoduše vydefinované ty dvě politiky a můžeme se na to následně podívat potom z pohledu a toho cílového stroje, kdy já můžu po změně té politiky, kdy nechci čekat na ten timer, kdy on vlastně a posílá tu politiku, tak si to můžu takhle vyvolat i na tlačítko. Teď jsem udělal tu změnu a chci, aby se okamžitě promítla na tom cílovém stroji, tak dám pravý tlačítko, refresh policies, vidíte, že on se tam teďka připojuje a vlastně refreshuje tam tu politiku. Jo? Takže aby jsme vlastně měli jistotu, že ty aktuální pravidla jsou teďka vlastně nalitý na tom konkrétním stroji, a teď přecházíme na to druhý RDPko, kdy vlastně to je ten koncový bod, kde když se podíváme přes Task Manager, že jsme tam přihlášení jako ten uživatel customer. Takže je to standardní uživatel, který má definované dvě aktivity, který může dělat jako administrátor. Může měnit datum a čas a Notepad mu bude běžet jako kdyby byl administrátor. Takže když se teďka na to podívám z pohledu ovládacích panelů a nejprve klikneme třeba tady do nějaké části práce a účty na úrovni toho koncového bodu, tak jelikož na tom jsem neměl to definované pravidlo, vyskočí standardní UAC hláška, zadej mi credentialy nějakého privilegovaného účtu. Jo? A když já teď přejdu na tu konkrétní aktivitu, kterou jsem měl vydefinovanou pomocí toho PEDM, tak vlastně kliknu do té části datum a čas. Vidíte, že tam zase je ten štítek. Jo? Takže když by tam nebylo to PEDM a neměl politiku, že tuto aktivitu můžu dělat jako ten administrátor, tak by vyskočilo zase to stejné okno a chtělo by to zadat a credentialy toho privilegovaného účtu, jo, administrátorského. Ale já, jelikož tam mám to PEDM, tak nic nevyskočilo a můžu modifikovat vlastně to datum a ten čas na tom koncovém stroji. Takže tady to neberte tak, že to je primárně mířeno jenom na administrátory, že bych jim dal jenom nějaké konkrétní aktivity, ale můžem to využívat i pro standardní uživatele. Že prostě jim řeknu, OK, tady tento uživatel může spouštět tuto aplikaci jako administrátor. Takže bude tam mít toho PDM klienta, vydefinuje mu ty politiky, nebo mu povolím nějaký konkrétní updaty a teda, aby si prostě ty věci, které potřebuje k té své práci a ta aplikace buď funguje, nebo je napsaná tak, že potřebuje vlastně jako být ten administrátorský přístup, tak já vlastně pomocí toho PEDM můžu explicitně říct, že mu nedám obecně administrátora, nebo že mu nebudu dávat nějaký run as a teda, ale řeknu, OK, tento uživatel tyto konkrétní aktivity může dělat tak, jako kdyby byl administrátor. Takže to je ještě v kostce v rámci toho PEDM a úplně na závěr té živé ukázky a pro
techničtěji orientovaný účastníky, vám teďka ukážu ten security kontext těch procesů z podlehu toho operáku. Takže pustím tady dva procesy, jeden Notepad a jeden WordPad, kdy vlastně u WordPadu nemáme definovanou žádnou a PEDM politiku u Notepadu ano, takže mám teďka spuštěný ty dvě aplikace. Vezmeme si proces Explorer, abychom si zobrazili security kontext těch konkrétních procesů, takže mám tady teďka ty procesy, ten Notepad a WordPad. A když se na to podíváme z pohledu Properties, kde tady mám tu záložku Security, posuneme si to na pravou stranu, aby jsme si vedle toho mohli dát ten WordPad, takže zase pravý tlačítko Properties, zobrazíme si ten security kontext a vidíte, že SID je identický, jo, 1521, 1191, ty poslední čtyři číslice, jak pro ten WordPad, tak pro ten Notepad. Tady to vidíte u toho WordPadu, kde vlastně není žádná ta PEDM politika, takže vlastně ten security kontext je přímo na toho uživatele aplikovaný z úrovně toho operáku. A teďka, když se podíváme napravo na ten Notepad, tak tady vidíte ten SID, to 1521, 1191 a tady vlastně vidíte to kouzlo, že tam je to administrators a to je vlastně, co on technicky dělá. Jo? On vlastně injektuje to API volání směrem k tomu security kontextu a operák si teďka myslí pro tento proces, že ten uživatel je administrator a proto vlastně teďka z toho Notepadu můžu přímo modifikovat nějaké ty systémové fajly, kam standardní uživatel nemá právo zápisu. Takže to je za mě v rámci té živé ukázky všechno. A já se ještě vrátím směrem k té prezentaci. A jelikož nám před 3-4 týdny vyšla nová major verze Bastionu, což je 9, tak ještě v rychlosti proletím ty 3 nejzásadnější novinky, které vlastně tato verze dostala. První z nich je podpora rotace hesel pro Windowsí služby, kdy vlastně do 9. verze jsme si museli pomáhat programově, jo? Kdy se psali konkrétní skripty, byla tam interakce přes API s tím password vaultem a ten propis změny toho hesla se dělal na úrovni doprogramování úpravy nějakých předpřipravených skriptů výrobce. Takže od verze 9 je to nativní funkcionalita, přímo jako v Password Manageru je to vidět jako nový plugin v rámci modifikace těch hesel, kdy v aktuální verzi té 9 je to zaměřeno na Windowsové servisy. Discovery and onboarding of devices. S tím, že zase do 9. verze byly možnosti Volixu v této oblasti velice omezený prakticky na utilitu, která byla úplně mimo ten bastion, která dělala nějaký jakoby základní scan těch privilegovaných účtů. Dneska je to integrováno v té 9. verze přímo jakoby na úrovni toho GUI, s tím, že jsou tam vlastně jakoby dva typy. Síťovej scan, který v definovaném subnetu prochází RDPkový a SSHčkový definovaný porty, což vlastně jakoby vidíte tady, dá se to vlastně jakoby naplánovat a tím on vlastně je schopen dělat ten samotný onboarding. A poslední, třetí část, která za mě je velice pěkná, protože Bastion vlastně do 9. verze neměl žádnou grafickou reprezentaci, tak vlastně přibyly grafické reporty, takže takový ty top ten události, co se v rámci toho konkrétního bastionu vlastně jakoby odehrálo, tak už máme nějaký konkrétní dashboardy, které jdou potom i stáhnout jako obrázek a případně potom prezentovat nějaké možnosti vlastně odění toho konkrétního bastionu. Takže to jsou takový 3 ty major a klíčové novinky toho 9. bastionu. A za mě je to v tuto chvíli vše. Já děkuji Lukášovi a Radimovi za prezentaci
A pokud máte otázky, nyní je správný čas je napsat naším směrem do sekce Q&A nebo chatu. Pokud by vás otázky napadly až dodatečně, neváhejte se obrátit na naše autorizované partnery nebo na naše sales oddělení.